Dobrý den, vítejte na YouTube Robera a Petr Šachy. No a pojďme na mistrovství světa v šachu 2023 a pojďme na třetí partii tohoto zápasu. Ta třetí partie byla samozřejmě velmi důležitá, hlavně pro Linena, protože tu druhou partii nešťastně, nebo ne nešťastně, to neříkám úplně nejlíp, ale prostě prohráli celkem jasně. No a nevypadalo to vůbec dobře pro něj. Obě ty první dvě partie byly prostě z jeho strany hrány slabě. Takže bylo hodně zajímavé sledovat, jak si poradí s tou třetí partii, kde právě měl Dink Liren černé figury. Tak pojďme na to, bílé figury Jan Nepomniachtchi z LN 2795, černé figury Dink Liren z LN 2788. Tak, Nepo teda hrál D4, já se vůbec nedivím, myslím si, že tam bude více střídat to zahájení a bude se snažit toho soupeře prostě někde překvapit. Tak, hráli dámský gambit s tím C bere D5, tady samozřejmě velká tábie, ještě i braní jezdcem, stalo se teda e bere D5, střelec G5, C6, E3 a H6. Ta H6 není špatný rozhodně pro toho černého, když potom hraje tábí, kterou hrál. Stalo se střelec H4, střelec E7, střelec D3, malá rošáda dáma C2, věž E8. Nyní se bílý rozhoduje, jestli toho jezdce umístí na F3 nebo na E2. To umístění toho jezdce na F3 obecně nemyslím v této pozici, je takový ten starý systém této karlovarské pěšcové struktury, toto je takzvaná karlovarská pěšcová struktura, když se podíváme, jak stojí ti pěšci. No ale je tu novější, nebo v úvozovkách novější tah, a to je tah kuň G na E2, který vymyslel velký Michal Mojsejevič Botvinnik. Když dáváte jezdce na F3, jenom obecně si řekněme, vzhledem k této pěšcové struktuře obecně, tak bílý má časem takzvaný minoritní menšinový pěšcový útok, to je když se rozeběhne A a B pěšec. Má minoritní jako menšinový útok proto, protože útočí na to dámské křídlo černého na ty tři pěšce, samozřejmě s myšlenkou oslabit to dámské křídlo a útočit na to dámské křídlo. Tah kuň G2 je jiný plán, samozřejmě i tu může ten bílý potom hrát na ten minoritní útok, ale je tu idea zahrát F3, E4, to právě byla ta myšlenka Botvinnika. No a tento plán potom hodně popularizoval Garry Kasparov, když hrál zápas s Nigelem Shortem, Nigelem Shortem. Tak, takže pojďme na jezdec BD7, takhle šla ta partie, malá rošáda. No a tady přišlo určitě překvapení pro Nepa a jeho tým, protože nyní se hraje nejčastěji jezdec E4, anebo tah jezdec H5. Oba ty tahy, vidíte, směřují k tomu vyměnit ty černopalé střelce, no a takhle trošku ulevit z té pozice toho černého, protože má ty figurky tady trošku nahromaděné a nemá moc prostor pro ty figury. No, ale on tady zahrál A5. To je opravdu zřídkavý tah, když se podíváte do databáze, hrálo se na to pár partí. Proč A5? Tak A5, vidíte sami, že ten černý ještě čeká s myšlenkou jezdec E4 nebo jezdec H5. A obecně tah A5 není špatný ze dvou důvodů. Jednak, pokud bílý bude chtít hrát A3, B4, vidíte sami, že to už bude dost těžko dělat ten minoritní útok. A je tu ještě jedna důležitá věc. Někdy, pozor, někdy opakuju, je dobré pro toho černého zahrát B5, B4 a C5. A právě ten tah A5 pomáhá tomu nástupu. Znovu opakuju, někdy. Takhle už šachy jsou, že jsou velmi konkrétní a někdy se nějaký plán hodí, někdy ne. Tak Nepo tu zahrál A3, to je takový obecně dobrý tah, bere pole B4 pod kontrolou, někdy může taky zahrát to B4. No a tady už černý zahrál je zde H5, to je ten klasický plán výměny střelce. Samozřejmě střelec G3 se mu nechce, protože to by ten černý mohl vzít toho střelce za jezdce. Tak, no a teďka zahrá bílý věž A na E1. Vidíte, že chce hrát plán toho Botvinnika a časem zahrát F3 a E4. A právě ty věže podporují tady postup těch centrálních pěšců. Stalo se jezdec F8. To je silný tah, nejenom, že toho střelce potom může vyvinout, ale uvidíme za chvilku taky smysl tohoto tahu. No a teďka to je přesně ono. Protože tady po jezdec F6, F3, teďka je teda ten moment, vidíte sami, že kdyby třeba černý, smáli vám tento tah jenom, něco zahrál a bílý zahraje E4, tak to je přesně ta idea toho Botvinnika, chce pak zahrát E5, F4, F5, prostě rozeběhnout si pěšce. Mimochodem byl to právě velký Michal Mojsejevič Botvinnik, který hrál naprosto skvěle takovou tu, mohli bychom říci, centrální strategii z hlediska postupu pěšců, to on naprosto vynikal v tom. No a kdyby to černý sebral na E4, tak vidíte sami, že po F bere E4 se otevírá ten F sloupec. A bílý má potom výborné útočné šance na toho krále. Třeba je tu takový motiv zahrát E5, Q5,
kůň E4, kůň D6, takhle právě Botviny krásně porazil Paula Kerese. No, ale on právě zahrál černý jezd z E6, vidíte, že Dinglerian brání tomu plánu, protože nyní samozřejmě na E4 by dobral toho pěšce na D4. Nicméně Nepo chce ten plán udělat, tak zahrál jezd z 1 na E2. No a vidíte, že je znovu připravený k tahu E4. Zdá se na první pohled, že černý nestojí dobře, protože kdyby zahrál například třeba střelec D7, normální vyvinový tah, právě by přišlo to E4, no a ta pozice je velmi nepříjemná pro toho černého, jak jsme si říkali. Bílý chce zahrát E5, F4, F5, rozeběhnout ty pěšce, na pod E bere, F bere, otevřený F sloupec, E5 možnost, kuň E4, kuň D6 a tak dále, a tak dále. Jenomže tady přišla klasická zbraň, samozřejmě pro Dinglerian to byla malá strategická násobelka, přišlo C5 s vykřičníkem a on zabraňuje tomu tahu E4 a útočí na centrum toho bílého. Pravda je, že někdo může říci, no jo, ale mu vznikne izolovaný pěšec, ale bacha, to je pravda, ale bílý bude mít slabého pěšce na E3. Tady by samozřejmě byl bílý rád, kdyby se tím pěšcem mohl vrátit na F2. Stalo se střelec B5, stroj tu doporučuje zajímavou možnost jezdec F4, nicméně pod C bere D4, E bere D4, dáma D8, uhnout z té vazby, no a bílý asi nemá nic lepšího než jezdec bere E6, střelec bere E6, no a černý naprosto v klidu vyrovnal, může pak dáma B6 například a tak dále. Nepo tady zahrál teda střelec B5, přišlo věž D8 naprosto správně, no a po D bere C5, dáma bere C5, se právě podívejte, že ano, je tu izolovaný pěšec, ale tady je taky slabý pěšec, to není samozřejmě izolovaný pěšec, ale je to slabý pěšec na E3, navíc ten černý má ty figurky velmi dobře postavené. Stalo se dáma D2, samozřejmě bacha, ten pěšec vysel na E3, černý hrozil sebrat, takže on si ho pokryl, přišlo se do 7, střelec bere D7, no a že Ding v dobré formě, že tuto partii se hrá velmi dobře, ukazuje i následující tah, kdy to sebral jezdcem s vykřičníkem na D7. Samozřejmě otázka je, proč to bere jezdcem, chce právě toho jezdce přesunout na B6 a na C4. Podívejte se to políčko na C4, jak stvořené pro toho jezdce, takže to je velmi silné braní. Tady byla hračka si spočítat, že nejde, nebo není dobré zahrát dáma bere D5, pro dáma bere E3 šach, na kůň DC5 visí ta dáma na D5 a to samozřejmě je špatně pro toho bílého. No a ještě horší to je vzít jezdcem, protože přijde jezdec B6, nyní je tu vazba a pozor, bílý nemůže zahrát E4, protože ten král na G1 je v vazbě, no a bílý ztrácí figuru a samozřejmě tím celou partii. Takže Nepo tady zahrál jezdec D4, no ale tady černý udělal ten plán přesunu jezdce na C4. Má je víc než jasné, že černý stojí velice dobře, možná už aj možná to je o trošku už příjemnější pro toho černého. Ten jezdec na tom C4 je opravdu velice silná figura, která míří jak na bod B2, tak na bod E3, no a samozřejmě visí dáma na D2. Tak to uděláme. Ustoupil tou dámou, přišlo věž AC8, no a tady Nepo naprosto správně zahrál s vykřičníkem jezdec A4. Bacha na to, ta pozice černého už je velmi aktivní, například tu můžou být motivy jako jezdec bere B2 nebo jezdec bere A3, protože ten jezdec pak může viset na tom C3, tady po tom sloupci. Takže správně zahrál bílý jezdec A4, no a věž F na E1. Já si myslím, že Nepo už byl dobře srozuměn s tím, že když to skončí remízou, vůbec to nebude špatně. No a tady po dáma F6 ještě přišlo silné řešení jezdec B5 s vykřičníkem. Ten jezdec je docela otravný, takže Ding tady zahrál jezdec C7, no a přišlo jezdec D4. Kdyby ty jezdce vyměnil, kdyby zahrál jezdec bere C7, běž bere C7, trošku zbytečně by dával iniciativu tomu černému, protože tyho figury stojí velice dobře, mohl by někdy toho jezdce zahrát i třeba B4 a tak dále. Vůbec tomu nebyl důvod, takže tady zahrál bílý zpátky tím jezdcem. No a černý taky nemá rozhodně důvod neopakovat ty tahy. I z čistě psychologického hlediska to byla důležitá remíza pro toho Dinga, aby prostě si sám sobě ukázal, že umí hrát šachy. No a tady ta partie ve 30. tahu po kůň E6 skončila remízou. Samozřejmě to, že umí hrát šachy, myslím tak, že může bez problémů s tak silným hráčem, jako je jeho soupeř, prostě ty černé figury udržet bez nějakých
problémů, jak to bylo v té první partii. Co říci závěrem k té třetí partii, mohlo by se říci, že taková celkem nudná partie, ale snad jsem vám ukázal, že tam bylo dost toho skrytého, hlavně to byla pěkná strategická bitva obou straně, jak už to bývá v šachu a jak už to bývá u těch vrcholových hráčů. No a co se týká toho dalšího průběhu, myslím si, že to je rozhodně plus pro toho Dinga, protože taková remíza mu pomůže. Mimochodem, já jsem o tom natočil video pro podporovatele, kde jsem právě říkal, že jedna z těch strategií, nebo taková strategie, kterou bych doporučil tomu Dingovi udělat několik remíz, třeba 3-4 těch partií bude ještě hodně, třeba i krátkých remíz, nebo hrát to prostě na remízu pár partií, aby se dostal do toho zápasu, aby se prostě nějak uklidnil, aby se plně skoncentroval, aby prostě chytil to tempo, protože zatím je to přece jenom o jednu partii, no a můžeme ještě se toho hodně potom dít. No uvidíme potom dále, jak se tento zápas bude vyvíjet, ale tato třetí partie je rozhodně psychologické plus pro Ding Lirena. Já vám děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.